Těčín je aktuálně jedna z největších producentů biomléka v Čechách. Jsme ekologický zemědělci, máme veškerou naši výměru 1700 hektarů. Máme polovinu výměry ornou půdu, druhou polovinu výměry tvoří trvalý travní porosty. Ten náš základní program je produkce biomléka a k tomu je vlastně přizpůsobená celá produkce celé firmy. Dneska je pro nás velký den, protože tady společně zkoušíme z mého pohledu velice progresivní věc na území celé České republiky, a to je variabilní hnojení kejdou, respektive variabilní přihnojování ozimých porostů kejdou, protože nechceme jenom vylejvat kejdu po poli, ale chceme to dělat tak, aby jsme o tom věděli co nejvíc informací a také zpracovali, aby to ve finále vedlo k nejvyšší užitkovosti, jak na tom poli, tak vlastně i v té stáji. Ta strategie aktuálně je ta podpořit ty lepší zóny a ty horší dorovnat na ty lepší. To znamená, cílem je vlastně toho variabilní aplikace je co možná největší snaha homogenizovat to pole tak, aby nebyly příliš velké rozdíly ve výnosech v určitých segmentech toho pole. Precizní zemědělství od Clever Farm zahrnuje kompletní servis. To znamená počáteční konzultaci, školení v aplikaci a ukázku, jak vytvořit variabilní mapy. Dále provádíme kontrolu technické vybavenosti, kdy u zákazníka vyzkoušíme kompatibilitu techniky pro variabilní aplikace a naučíme ho, jak do stroje nahrát podkladovou mapu. Ve finále si společně sedneme a vyhodnotíme celou sezónu. Ta spolupráce začala meteostanicema, kdy jsme po polích rozmístili stanice a hlídali a monitorovali jsme si srážky a směr větru a rychlost větru, protože jsme v teplské náhorní plošině hrozně tu fouká, takže i ten vítr nás zajímá hodně. A tak to byl vlastně první kontakt a pak jsme přešli s kolegama od meteostanic na senzory do haly, na uskladněný krmivo pro dojnice. Přešli jsme postupně na Clever Asset, který považuji za dokonalej, to znamená správu pozemků, až jsme se prokousali přes nutnou investici do nových technologií k variabilnímu hnojení a zároveň máme připravený i variabilní setí. Naším cílem je ušetřit a optimalizovat vstupní náklady. Zemědělci odborně poradíme, kdy, kde a s jakou intenzitou aplikovat hnojiva, postřiky či vodu ze závlahového systému. Tím je možné ušetřit až 30% těchto vstupů při získání stejného či dokonce vyššího výnosu. V zásadě na veškeré rozhraní, ať už je to Clever Asset nebo Clever Farm, senzory, nelze říct žádný negativní stanovisko, protože je to prostě provázaný na jednom místě, chytrý online řešení, má k tomu přístup agronom, já, zootechnik na skladování do hal, chlapi, který se starají, půdaři naši a tak dále. Takže jakoby i ta spolupráce je poměrně krátká a je zatím velice dobrá, takže se těším i na tu další.